Ty vole, Facebook, tady je tolik lidí, a proč je nepotkám na ulici, ty vole, Facebook, tady je tolik lidí. A kde všichni jsou, jenom v těch mobilech a počítačích, proč vás nepotkám na ulici, pane jo, ty vole, tady je lidi. Tak pojďte ke mně. Ty vole, Facebook, to je teda ale divný. Tady je tolik lidí a já vás nevidím. Ty my jsme jenom virtuál. Tak ahoj, Facebook. To je lidi.